Neděle jako vymalovaná. Od rána jasno, obloha bez mráčku. Už od rajce směřovaly Černé hoře proudy pěších, po silnici šlapala do pedálu řada cyklistů. Všichni s jediným cílem, jimž bylo nádvoří pivovaru Černá hora. Jako každý rok na začátku dubna zde místní i z širokého okolí vítají jaro a s ním i začátek nové turistické sezóny v destinaci Moravský kras. Letos vyšla tato tradiční slavnost na neděli 2. dubna 2017. Motem byl tentokrát pokus o co nejvíce účastníků, kteří dosáhli na Vavříny. Stačilo přinést jakoukoliv medaili, diplom nebo pohár. U stánků infocenter Boskovice Blanska se vytvářely dlouhé fronty. Každý chtěl ukázat to svoje nej a zapsat se do snad možná budoucího rekordu. Nad regulérností bděle dohlížel prezident agentury Dobrý den z Pelhřímova Miroslav Marek. Dvouhodinové sčítání začalo ve 12 hodin. Prostranství dvora pivovaru se rychle plnilo, brzy zde nebylo téměř k hnutí a všechna místa u stolu byla beznadějně obsazená. V dobré náladě vyhrávala country kapela Prax Boskovic. Kolem 13. hodiny dorazila s úsměvem na rtech výprava boskovických sokolek a hned bylo pořádně veselo. Ve 14 hodin přišel čas prezentace měst Boskovice Blanska. Starostka Hana Nedomová pochválila 14-kilometrovou trasu, krásné počasí a všechny pozdravila. Máme pro turisty mapový portál, kde turisté vlastně mohou najít při příjezdu do Boskovic veškeré informace. Místostarostka Boskovic Dagmar Hamalová té všechny pozdravila, pochválila velký počet účastníků a že je stále hodně těch, co rádi cestují po našem regionu a pokračovala. V Boskovicích je festival Boskovice 2017, který probíhá vždy v červenci. Blanensko představil místostarosta Jiří Crha. Včera v Blansku se konal pochod za Sněženkou do Krasu, byla obnovena tato tradice. Byly to trasy 10 km, 25 km a 35 km, jenom bych chtěl říci, že vlastně tento pochod bude probíhat každý rok, vždycky první dubnovou sobotu. Ve 14 hodin bylo ukončeno sčítání rekordů, na jeviště přišla senátorka za KDU ČSL pro obvod 49 Blanensko-Boskovicko Jaromíra Vítková. V červenci už bude otevřen cyklopark a boskovické stezky. Podívejte se na nové webové stránky Moravský kras EU a tam se můžete dovědět novinky v cestovním ruchu, jak za Blanensko, za Boskovicko, tak i samozřejmě za jeskyně. Turistice a cykloturistice zdar. Kapela Prax zahrála ještě několik skladeb. Kteří účastníci roztančili prostor pod pódiem. Poté ve 14.30 nastala vrcholná část programu Krájení turistického salámu. Slavnostní oficiální otevření turistické sezóny tímto společně provedli představitelé Boskovic, Blanska a pivovaru Černá hora. Za tímto účelem přinesli dvě sličné asistentky prkénko, nože a dlouhou nohavici voňavé dobroty. Za cvakání fotoaparátu a bzučení kamer se to všem skvěle podařilo a turistika v destinaci Moravský kras a okolí byla oficiálně zahájena. Výsledky pokusu nový český rekord vyhlásil prezident agentury Dobrý den z Pelhřímova, pan Miroslav Marek. Tahle akce mně přijde úplně výborná. Dneska se tady kromě 41 psů sešlo přesně 822 turistů, kteří jste dosáhli na Vavříny a tímto se zapisujete do české knihy rekordů. Dnes jsme se sjeli sem do Černé hory, do pivovaru. Sjeli jsme se my, cyklisté, ale samozřejmě přišlo i mnoho pěších návštěvníků, a to jak z Blanska, tak i z Boskovic. Tradičně i letos byla jakási snaha překonat rekord. Tentokrát to byl rekord, který se týká Vavřínů. Nálada je zde velice pěkná, všichni se dobře bavíme a věříme, že příští rok se nám ta akce vyvede alespoň tak jako letos. Na dnešní akci zahájení turistické sezóny v Černé hoře město Boskovice představilo velice oblíbený turistický produkt. Turistické noviny Vítejte na Boskovicku. Noviny nabízí nejenom nabídku všech atraktivit v Boskovicích, památek, pamětihodností, přírodních zajímavostí, ale je tam také kalendář akcí na celou turistickou sezónu. Takže všechny turisty zveme nejenom na Boskovicko, ale také na Blanensko, protože v celém našem regionu je co k vidění.
Vyhlášením nejnápaditějších rekordmanů a tahem tomboli byl oficiální program 11. ročníku otevírání turistické sezóny pro Moravský kras a okolí ukončen.